Tohle vypadá jak obrovské kachní sushi. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nové recenze na kanále Jdeme žrát. Dneska se tady po delší době podíváme na pořádnou Asii. Schválně neříkám na vietnamskou nebo japonskou nebo čínskou restauraci, protože podnik, který jsem se vybral pro dnešní recenzi, se zaměřuje tak nějak na všechno. Říká se tomu fusion, neboli fúze těch kuchyní, a ten podnik se vyloženě jmenuje UMS Fusion House. To UMS mi přišlo na první pohled takové divné a pak mi teprve došlo, že vlastně ta restaurace se jmenuje U malého slona, což je krásný název. Jak jsem říkal, zaměřují se na asijskou kuchyni, a to znamená, že tam najdeme tajské, vietnamské a nebo třeba japonské speciality. Dneska jsem si tam objednal obrovskou hromadu jídla za asi 1100 korun. Každou chvíli by to snad mělo dorazit a i vy si skočte pro něco dobrého k jídlu a užijte si dnešní video spolu se mnou. Tak naše objednávka je tady, na dovoz si dneska říkali maximálně 40 minut, což jsem trošku pochyboval, protože těch jídla jsme objednali asi 6 nebo 7, ale zvládli to dneska na minutu přesně a od momentu objednání do momentu, kdy mi volal kurýr, že tady uběhlo přesně těch 40 minut. Pojďme se podívat se uvnitř, protože voní to naprosto úžasně. Pan, jak to vytáhnul z termoboxu, tak to na mě vystřelilo, ta příjemná vůně asijské kuchyně. Máme tady hromadu stejných krabiček a já vůbec netuším, kde co je, což je první mínus, protože spoustu těch jídel, co jsem objednával, tak jsme objednali poprvé a já si nejsem úplně 100% jistý, jak by to mělo vypadat, dokonce tam u některých pokrmů chyběly obrázky a teď rovnou vidíte, že tady nám něco vyteklo, ježiš, toho vyteklo úplně hodně nějak. Dobře, tak opatrně a další krabička. Já si myslím, že je to docela obrovská objednávka za těch skoro 1100 korun. Tak tady máme rýži, tady máme maso, takže budeme muset otevřít skutečně každou tu krabičku a tak nějak si to poskládat. Pojďme to prostě začít ochutnávat a snad na to nějak přijdem. Jestli se ale někdo z této restaurace dívá, tak za sebe a za ostatní zákazníky velmi prosím, napište sem vždycky třeba taštičky, nebo gyoza, nebo prostě nějaký název toho jídla, protože přehrabovat se v tom a vědět, k čemu třeba patří tyhle omáčky, pokud nejste expert přes asijskou kuchyni, tak je docela peklo. No, pojďme začít teda u těch taštiček, který jsem otevřel. Teď vám hodím teplotu, protože všechno to jídlo je příjemně teplé. Ty taštičky mají 47 stupňů. Tohle jídlo se u nich jmenuje Yaki Gyoza, stojí to 149 korun. Smažené taštičky plněné vepřovým masem a zeleninou podávané s domácí omáčkou. Takže jedna z těch domácích omáček, možná budou dokonce stejný, tak patří k těm knedlíčkům. Těch tady máme, jak vidíte, 5, jsou takový malinký a pro vaše info si zvážíme jeden, ten má 18 gramů, takže dohromady to může mít nějakých 90 gramů to jídlo. A ono nám to leželo na nějakým salátu, který se tady mezi tím úplně uvařil. Jsou to, jak vidíte, takhle vysmažené taštičky s tenkým těstem. A přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já tu jdu ochutnat. To těsto je příjemně křupavý, ale o dost víc se mi líbila ta náplň. Ta má příjemnou masovou chuť, je tam nějaká cibulka, nějaký koření. Já s dovolením tady otevřu jednu tu omáčku. Teď jsem si olízl kapku té omáčky z ruky a on to má dost podobnou chuť jak chipsy. Pojďme to do toho namočit a ochutnáme to s tím. No tak teda. Ale sami o sobě ty taštičky jsou velice dobrý, ale jakmile je vymácháte tady v tom zázračným elixíru plným chuti, tak to teprve získává grády. On to má takovou trošku arašídovou, jemně pikantní chuť a je to opravdu výborný. Jestli jste ochotní za jeden tady ten knedlíček zaplatit 30 korun, to je otázka asi na každýho zvlášť. Já ale bych tu chuť se nebál ohodnotit na 9 z 10. Pojďme rovnou na další předkrm, na který se opravdu těším, protože ten v asijských restauracích úplně miluju. Tohle jsou jejich Beef Summer Roll, neboli hovězí letní rolky za 109 korun. Rolky z rýžového papíru plněného hovězí masem, salátem, čerstvými bylinkami, arašíde a nudlemi podávané s domácí omáčkou. Takže záhada omáček je pryč. Zjistili jsme, kam patří ta druhá. Pojďme si ještě předtím, ale než to ochutnáme, tak ty naše rolky zvážit
A ty mají docela pěkných 184 gramů. Trošku se nám k sobě přilepily a trošku víc, dokonce nám to jednu rolku trochu roztrhalo. To je vlastně uvnitř, vidíte všechno, co jsem četl, i když hovězí maso bude někde asi uprostřed. No, pojďme to rovnou namočit do té omáčky a ochutnáme. Ale celkově je to opravdu výborná rolka. Je tam čerstvá zelenina, krásně křupavá, chutný čerstvý bylinky, ale dvě věci mi tady trošku vadí. První věc, že je tady přece jenom trošku přearašídováno, protože jak jsem říkal, i ta omáčka má arašídový nádech a spousta arašídu je tady i uvnitř. Těma nešetřili, na rozdíl od toho hovězího masa, což je ten můj druhý bod, který mi vadí. Toho tam ve finále bylo skoro stopový množství a chuťově jsem ho vůbec nepocítil. I tak ale docela fajn rolky, který bych ohodnotil na 7,5 z 10. Před krmy máme za sebou, tak se můžeme vrhnout na jejich polévku. Ta mě docela zaujala, protože těch polévek měli v nabídce asi 10. A já jsem si vybral Tom Yum Kai za 75 korun pikantní tajskou polévku se zeleninou, houbami, čerstvými bylinkami a kuřecím masem. Tak, tahle polévka je docela velká, i s obalem má 412 gramů a 75 korun za tajskou polévku podle mě je docela solidní cena. Voní rovnou dost výrazně, vidím tady plavat žampiony, čery rajčátka. Jo, a tady máme dokonce docela pěkný kousky kuřecího masa, takže to pojďme takhle hezky nabrat a ochutnáme. Ta polévka, pro vaše info zase, má i teď 58 stupňů krásných. Opravdu je jemně pikantní, má takovou příjemnou nakyslou chuť. Takový zajímavý zeleninový vývar s kuřecím masem. Teď jsem ochutnal to cherry rajče, nevím, jestli v původním receptu má být, ale jsem sedlo úplně parádně. Opravdu zajímavá věc, která dokáže příjemně zahřát a já bych tomu dal 8,5 vodu z 10. Tak trošku jsem teď musel přemýšlet, co patří k čemu, ale snad jsem na to přišel. A jako další teď ochutnáme duck mango, neboli mangovou kachnu za 279 korun. Křupová kachna s mango omáčkou, kokosovým mlékem a zeleninou podávané s rýží. Já tady s dovolením hodím všechny ty věci na váhu a zjistíme, že celkem to jídlo má 898 gramů. To je solidní porcička. A pojďme to nějak opatrně otevřít. My to máme, jak vidíte, ve dvou krabičkách. Protože do té první nám dali omáčku se zeleninou a do té druhé nám vlastně dali tu kachnu s rýží. Já teď přemýšlím, jak bych to měl správně jíst, abyste vlastně i vy se mohli nakouknout. Teď se mimochodem podívejte, tohle vypadá jak obrovské kachní sushi. Ta omáčka voní neskutečně výrazně. Cítím z toho jak mango, tak kokos a možná trošku takovou smetanovou vůni. My když se podíváme dovnitř, tak tady vidíme doslova zeleninový salát. Já bych ale nejdřív s dovolením teda ochutnal tu kachnu, protože ta i teď vypadá dost křupavě a skutečně křupavá je. Dokonce natolik, že abychom si ji zplna užili, tak rozhodně tu omáčku budeme potřebovat. Takhle, kdybych si to objednal pro sebe a nepotřeboval to pak odvést v těch krabičkách pryč do žíracímu týmu, tak bych to samozřejmě všechno hodil na jeden velký talíř, ale teď hold bude muset trošku zaimprovizovat, takže vymácháme nejdřív rýži v té omáčce. To je ono, to chutná skoro jak mango lassi z indické restaurace, ten mangový jogurtový nápoj. Fakt to má úplně jemnou ovocnou chuť. Tak zkusím do toho namočit ještě tu kachnu. Řeknu vám, že pro mě je to nečekaně výborná kombinace. I když na druhou stranu, pokud si vzpomeneme na indickou kuchyni, tak tam je mango chicken, neboli mangové kuře, úplně základní jídlo. A tam už to nikoho úplně nepřekvapí. Tohle je ale mnohem jemnější, takový smetanovější. A já mám pocit, že to takhle zjemnilo právě kokosové mléko. Jinak, co je v tom absolutně výborný, tak ta zelenina. Ona totiž doteď zůstala ještě příjemně křupavá a je to opravdu příjemný a skoro neuvěřitelný mix těch struktur. Skutečně výborný jídlo a to vlastně po všech stránkách. Jak té rýže, tak to maso, omáčka, zelenina, všechno za mě naprosto perfektní a tady tomu jídlu bych se nebal dát i těch 10 bodů z 10 a velice příjemné mangové překvapení. Pojďme na další rýžové jídlo, tentokrát je to beef green curry za 239 korun, tajské středně pikantní zelené curry s hovězí masem, kokosovým mlékem a zeleninou podávané s jasmínovou rýží. Co se týče porce, tak to vypadá dost podobně. To hlavní jídlo tady má 522 gramů a spolu s rýží 836. A pojďme si to zase velice opatrně otevřít. A takhle zajímavě
to vypadá. Tady nahoře máme takovou trošku tučnější emulzi, takže to asi bych chtít nějak promíchat. Tak, omáčka, maso máme tady uprostřed. Na první pohled to vypadalo, že je ho míň, ale když takhle hrábnu, tak vidíte, že je to v pohodě. A tady vlastně máme krabičku s rýží. Úplně stejnou, jako jsme měli předtím. Ještě ochutnám zvlášť s dovolením. Perfektní rýže jako skoro z každý asijský restaurace. Oni tam na to samozřejmě používají chytře rýžovary. Ale pojďme se podívat spíš tady sem. My tu máme docela podobný zeleninový mix, jak byl u kachny. Tak to všechno takhle napíchneme hezky a ochutnáme. Tak ono to skutečně je trošku pikantní, ale ty chuťově zase naprosto fantasticky. Já nevím jak vy, ale já úplně zbožňuju, když ta zelenina není úplně napadrť rozvařená, že je měkká jak kaše, ale když trošku ještě křupne, když je fakt jako jemně orestovaná. Chuťově další naprosto famózní jídlo, i toho vizí maso je tý výborný. Co se týče tý pálivosti, tak za sebe musím bohužel konstatovat, že je čím dál větší. A že pro mě minimálně tak je už na hranici toho, co si dokážu užít, ale pořád je to ještě dobrý. Nicméně mnohem víc bych se asi užil, kdyby to nebylo pálivý vůbec, ale kdyby všechny ty ostatní chutě tam zůstaly. Když to ale budete průběžně zakusovat tou rýží, tak je to v pohodě. Opravdu zajímavý, chutný a pro mě taky nový jídlo, na kterém si pochutnávám a kterému dávám dalších 10 bodů z 10. No a pojďme se podívat na naše poslední jídlo dneska. Je to beef udon za 239 korun. Udon nudle na voku s hovězí masem, zeleninou a houbami posypané smaženou cibulkou a sezamem. To je rychlá kontrola hmotnosti a i s obalem to má 628 gramů. Trošku jsem se začal bát, když jsem četl o té smažené cibulce, ale tu na dovoz díky bohu nedali, protože by to bylo úplně rozblemcený. Místo toho teď máme sezam, bílej a černej. Teď máme zeleninu, tlustý udon nudle, takže to tak nějak naberem zase. Zkusím nabrat úplně všechno, včetně masa. A ochutnáme. Tak přátelé, tak dobře to vonělo a tak moc jsem se těšil, že u prvního toho obrovského sousta, tak jsem se úplně prokousl tvář. Bolí to jak čert, ale doufám, že ta pálivost to trošku eliminuje. Říkám si, jestli to není tím, jak ty nudle jsou trošku kluský, tak jestli mi to tam neproklouzlo, anebo jestli jsem byl fakt netěšený na to jídlo. Nicméně ale nudle naprosto famózní. V lepším stavu by podle mě bejt ani nemohli, k tomu zase výborná orestovaná zelenina. Jako říkejte si, co chcete, ale v této restauraci vařit rozhodně umí. Tohle je dneska asi šestý jídlo, ale chutná natolik dobře, že i přesto, že už nejsem úplně hladovej, tak i tak mám z toho chutí ho sníst až do posledního sousta. Je to skvělé okořeněné, teď se si podíváte, tak tady u těch nudlí je taková sojově trošku nakyslá omáčka, která celý ten zážitek jenom zdokonaluje. Udon nudle už jsem párkrát měl, ale asi nebudu úplně kecat, jestli řeknu, že tohle jsou ty nejchutnější, který jsem měl možnost za svůj život ochutnat. Výborně připravený, každá část toho jídla do sebe dokonale zapadá. A za mě je to dalších dokonalých 10 bodů z 10. A opravdu si to užívám. A přátelé, tohle bylo poslední jídlo naší dnešní recenze restaurace u Modrého slona. A já musím říct, že si ani nepamatuju, kdy jsem naposledy z asijské restaurace byl natolik nadšenej. Ano, ty ceny tam nemají úplně nejnižší, velice pravděpodobně najdete nějakou vietnamskou nebo asijskou restauraci, kde pořád vaří hlavní jídla za 160-170 korun. Ale teď za svoje peníze na druhou stranu dostanete obrovské, občas skoro kilové porce výborného jídla a já kdybych jí měl dát nějakou celkovou známku podle toho, co jsme tady dneska všechno ochutnali, tak by to bylo skoro perfektních 9,5 bodů z 10 a můžu vám je rozhodně doporučit na vyzkoušení. Dejte mi dole do komentářů vědět, co vy si o dnešní restauraci myslíte, jestli jste tam třeba někdy byli, nebo jestli jste dneska na něco z toho dostali chuť. A pro dnešek je to ode mě všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak jako vždycky budu moc rád za každý like a každé sdílení. Díky moc, že jste se dneska dívali, budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.